Kdo chtěl dneska vidět něco nekonvenčního, tak zavítal na Tattoo Convention a letos to byl jubilejní 10. ročník. Tak dneska se tady děje v podstatě to, co se tady děje celý víkend. Celá akce začala v pátek a během celého víkendu vlastně jsou tady soutěže, tetuje se tady, práce se pak vyhodnocují, ty nejlepší jsou oceněny, dostanou pohár. Jak se to změnilo za posledních 10 let? Co před 10 lety tady bylo vidět 5-6 studií českých, tak dneska tady vidíš kolem 70-80 studií prostě z celého světa. Tatuje se na dobrovolníky nebo to jsou platící zákazníci při soutěži? Jo, obě varianty jsou možný, většinou buď to, když mají lidi něco připraveného, tak si je vlastně každý teter buď to doveze, už je obeznámený s tím, co na něj bude dělat a má to třeba být přichystaný minimálně v hlavě, a nebo se tady může stát, že to někdo vytetuje přímo na člověku, který přijde z davu. Jak jste se dostal k tetování? K tetování, tak už v 11 letech jsem si začal tetovat nohy ještě jako můžu. To mě naučili vojáci. Co se používalo v té době za nástroje a za barvy? Tři jehly na šití svázaný a tuš, černá tuš klasická. Kdybyste měl říct, jak se to tak vyvíjelo za těch posledních třeba 10-15 let, v čem je ten posun? Používá se víc barev nebo jiné techniky? To hrozně dopředu, ty barvy jsou každý rok nový a lepší, prostě líp drží a ty tateři jsou lepší a lepší a za to můžou konvence, že to člověka tlačí, aby se furt snažil a že jsou lepší a lepší kérky prostě. Jak dlouho leží pán na stole? Tak zhruba hoďku a bude ležet tak 2-3 hoďky. Fakt? No. Ať si poleží. Máte nějakou pauzu mezi tím? Máme, na kafe. Bolí to? Ne. Vůbec ne, jo? Vůbec. Dobře, tak díky, ať se to povede. Díky. Byla tady spousta výborných tatérů a tak jsem si nemohl nenechat neudělat tetování. Koukej. Kam jsem to dal? Možná na druhý ruce. Jo, je tam. Jasný.